Jsme někdy v polovině 70. let druhého století našeho letopočtu. A říše římská, nejmocnější stát tehdejšího světa, nikdy nebyla a už nikdy nebude rozsáhlejší než v tento čas. Rozkládá se od Británie a dnešního Španělska až po Černé moře a Arabský poloostrov, od Poríní po Severní Afriku a před její mocí se často musí sklonit dokonce i za Kavkazí a Perzie. Tak mohutnou říši tedy zdědil roku z tého 61. po svých předchůdcích Trajánovi, Hadriánovi a Antoninu Piovi 40-letý Marcus Aurelius Antoninus. I když by se býval daleko raději někde v římském ústraní zabýval svou největší láskou, stoickou filozofií, přijal jako adoptovaný syn předchozího císaře Antonína Pia své vlácovské povinnosti na celých 19 let naprosto zaujatě a odpovědně. A stal se nakonec jedním z nejlepších, nejspravedlivějších a nejschopnějších římských císařů vůbec. A to přesto, že vstoupil do situace, nad níž si jen těžko lze představit svízelnější. Na jeho říši se totiž valily germánské kmeny, které dokonce několikrát pronikly až do italského jádra impéria. Navíc byla oslabována vzpourami místních vojenských velitelů, a decimována infekčními pandémiemi, zemětřeseními a záplavami. A císař, ať jistě nutně nemusel, zůstával se svými legiemi a sdíl s nimi pořadu let nepohodlí i možné přímé ohrožení života ve střídajících se vojenských leženích. Ostatně v jednom takovém táboře nedaleko od Vídně roku osmdesátého i zemřel. A zřejmě právě v podobném táboře začal ve svém stanu, když jeho vojsko ulehlo ke spánku, snad v roce čtvrtém psát 12 knih jedinečného filozofického deníku, který nazval Hovory k sobě samému. Jeho armády zadržovaly nápor nepřátel, především markomanů a kvádů, nejčastěji v Podunají. A tak nás nemůže tak docela překvapit, že při nejmenším úvodní kniha Markových hovorů k sobě byla zcela jistě napsána na dnešním Slovensku. Slovy samého císaře tedy v zemi kvádů nad Granou, tedy nad Hronem. Je to především kniha vděků, nejosobnější ze všech dvanácti. A klidný jas pravé možnosti a bilančního vyrovnávání se s osudem, který z těchto řádků jistě těžce zkoušeného filozofa na trůnu vyzařuje, je přinejmenším podivuhodný. A ve svém přirozeném etosu by snadno mohl být i zahambující především pro mnohé naše současné vladaře. Svému vychovateli jsem povinen díkem, že nestraním ani zeleným, ani modrým v cirku. Ani nehoruji pro zápasníky se štítem okrouhlým nebo podlouhlým. Od něho jsem se naučil trpělivosti v nesnázích, spokojenosti s málem, samostatnosti v práci, nevtíravosti v záležitosti jiných a nedůvěřivosti k pomluvám. Diognétos mě zase odvedl od malicherného pachtění odvíry v povídání kouzelníků a čarodějů, o zaříkání zlých duchů a v jiné pověry, také odvíry v předpovědi křepelek a od strachu z podobných nesmyslů. Naučil mě snášet přímá slova a zblížil mě s filozofií. Z jeho návodu jsem již v mládí psal dialogy a oblíbil jsem si prosté polní lehátko se zvířecí kůží a jiné podobné obyčeje helenského života. Rustikovi jsem vděčný za poznatek, že mám zapotřebí svou povahu zlepšovat a zdokonalovat. Že jsem se nedal na cestu sofistického horlitele, nepsal o prázdných teoriích a neupadal v mravoučná kázání a že jsem si nikdy okázale nehrál na kajícníka nebo dobrodince. A také i za to, že jsem se zřekl rétorického a poetického krasořečnění, že se doma neprocházím v rouše filozofa a nedopouštím se jiných takových výstředností, že svoje dopisy píšu prostě, že těm, kteří se na mě rozhněvali nebo mi ublížili, vycházím ochotně a smířlivě vstříc, jakmile projeví vůli udobřit se se mnou, že jsem si zvykl číst pozorně. Nespokojují se s povrchními soudy a žvanilům hned tak nepřisvědčují. A konečně i za to, že jsem se seznámil s úvahami epiktetovými, které mi zapůjčil ze své knihovny. Platonik Alexandr mě často nabádal, abych se jen zřídka a ne bez vážných důvodů uchyloval k omluvě, že nemám kdy. A abych se tímto způsobem pod zámínkou návalu práce ustavičně nevyhýbal povinnostem, jaké plynou z našeho vztahu k bližním. Od bratra Severa jsem získal představu demokratické ústavy, v níž vládne spravedlnost a občanská rovnoprávnost, a královské vlády, která si nade vše váží svobody poddaných. Kromě toho ve mně probouzel trvalou úctu k filozofii, dobročinnost a vrcholnou štědrost, dobrou naději a důvěru v lásku přátel. I přímost vůči těm jejichž jednání odsuzujeme. A neméně i přesvědčení, že se naši přátelé nemají dohadovat o tom, co od nich chceme nebo nechceme ale že jim to máme jasně říct. U svého otce jsem výdal vlídnost, ale i neoblomné setrvání na každém zrale uváženém rozhodnutí a také lhostejnost k takzvaným podstám a zálibu i houževnatost v práci. Rád naslouchal těm, kteří se vytasili s návrhem obecně prospěšným a každému měřil neúchylně, jak si zasloužil. Myslel daleko do budoucna a předem pamatoval na každou maličkost, ale činil tak zcela neokázale. Odmítal ovace a lichocejí. Ustavičně bděl nad potřebami říše. Omezoval veřejná vydání a dobře snášel i výtky v těchto a podobných věcech. Ve vztahu k bohům byl prost pověrčivosti a ve vztahu k lidem nelovil jejich přízeň, nelichotil jim ani nenadržoval davu. Ačkoliv ve všem všudy šetřil z děděných zvyklostí, přece však si nijak okázale nehrál na jejich strážce. Bohům děkuji za to, že jsem měl dobré dědy, dobré rodiče, učitele, druhy i skoro všechny dobré příbuzné a přátelé. Také za to, že jsem se na nikom z nich z unáhlení neprovinil, ačkoliv jsem měl takovou povahu, že bych se byl asi něčeho podobného dopustil, kdyby se byla naskytla příležitost. Ale díky dobrodiním bohů nikdy nenastaly takové okolnosti, jaké by mě byly uvedly v pokušení. Bohům posléze vděčím i za to, že jsem nebyl příliš dlouho vychováván u dědovy milostnice, že jsem si uchoval květ mládí neporušený a nevyspěl v muže předčasně, ale spíše později, než je obvyklé. Rovněž i za to, že jsem byl podřízen vladaři a otci, který dovedl ze mne vykořenit všechnu domýšlivost a přivedl mě k poznání, že je docela dobře možné žít u dvora a přitom se obejít bez osobní stráže, bez honosných oděvů, bez pochodní a soch i jiných okázalostí. Baže se mohu chovat jako prostý občan, aniž se proto jevím jako méně důstojný a méně dbalí svých vladařských povinností ke státu. Také jsem jim vděčný za to, že se mi dostalo takového bratra, který mě svou povahou dovedl nabádat k bedlivému pozorování sebe sama a zároveň mě oblažoval svou úctou a oddaností. Za to, že se mi nenarodili děti nenadané a znetvořené, i za to, že jsem neměl příliš velké úspěchy v řečnictví a básnictví, které by mě bez pochyby trvale zaujaly, kdybych byl pozoroval, že v nich zdárně prospívám. Bohům děkuji i za to, že jsem si tak často uvědomoval pravou podstatu života shodného s přírodou. Podstatu, která tkví v úctě k bohům a darům jimi udělovaným, k jejich přispěním a vnuknutím. Nic mi dnes sice nebrání žít ve shodě s přírodou, já však ještě svou vlastní vinou stále v té věci pokulhávám, protože nejsem dostatečně poslušný těchto napomenutí a pokynů božích. Také jsem jim vděčný za to, že mé zdraví po tak dlouhou dobu v tom mém nesnadném životě obstálo. Že moje matka, které bylo souzeno umřít v mladém věku, Strávila aspoň svá poslední léta u mne. Že kdykoliv jsem si přál pomoci člověku chudobnému nebo nějak jinak strádajícímu, nikdy jsem nemusel slyšet, že na to nemám peníze a že mě samotného nepostihla podobná tíseň, abych musel od jiného něco přijímat. Že se mi dostalo dobré ženy, tak povolné, tak oddané a tak prosté že jsem měl dostatek schopných vychovatelů pro své děti, že se mi prostřednictvím snů dostalo let, které pomoci, zejména proti chrlení krve a závratím. A konečně, když jsem zatoužil po filozofii, že jsem neupadl do rukou nějakého sofisty a nemařil čas planým spisováním nebo rozebíráním sylogismů nebo hloubáním o hvězdářských záhadách. Neboť všechny tyto věci vyžadují pomoci bohů a přízně osudu. Napsáno v zemi kvádů nad granulou. Z římského kapitolu dodnes schlíží na věčné město nádherná, vznosná jezdecká socha císaře Marka Aurelia, kterou tolik obdivoval a nechal taky na toto místo v 16. století umístit sám velký Michelangelo. A nedaleko odtud, na Piazza kolona, se stále do výšky 30 metrů spíná sloup. Který byl na konci druhého století vztyčen k oslavě císařových vítězství v bojích na území dnešního Slovenska. A reliefy na téma těchto válek jsou na něm dodnes velmi zřetelné. Ale ani slovo o těchto pompeznostech, ani slovo sebechvály nenajdeme v jeho odkazu neskonale trvalejším. V tom jen, je obsažen v jediném jeho dochovaném díle, ve filozofických textech hovoru k sobě, knize napsané v posledním desetiletí císařova života v jazyce filozofů, klasické řečtině. S největší pravděpodobností vůbec nebyly určeny pro jakékoliv cizí oči a uši. Císař si je psal především sám pro sebe. Jen sám sebe v nich ujišťoval a posiloval se vědomím, že žádné protivenství, žádná rána osudu mu nemůže ublížit. Nebude li sám chtít, bude li tedy pevně odhodlaně a svůlí k neustálému sebezdokonalování žít v souladu s přírodou, s kosmickým řádem, který je v ní obsažen a jenž je stělesněním bytostně dobrého a všeprostupujícího božského rozumu, základního to zdroje přirozené mravnosti. Nejde tedy o žádné ucelené, systematické, od reálného života odtažené filozofické dílo. V krátkých, sebenabádavých zamyšleních Markus neustále obkružuje několik témat, tolik typických pro filozofii stoicismu, kterou císař vyznával a jež po čtyři století nejen významně ovlivňovala myšlení antických vzdělanců, ale zároveň představovala i soubor návodů k ušlechtilé, zmužilé životní praxi. Není ani tolik důležité, kolik z císařových přemítání bylo jeho původním nálezem mnohem podstatnější je, že tento nejmocnější muž tehdejšího světa se skutečně v jejich duchu snažil žít a konat. Trval si na nich neoblomně. I když hodnoty na nichž byl postaven společenský a právní řád impéria jemuž vládl, se už počínali povážlivě hroutit pod náporem tzv. barbarských kmenů, Proti nímž jeho legie bojovali v mnoha pohraničních oblastech a ušlechtilý, moudrý, ve své vnitřní vyrovnanosti vznešený císař, snad ale až příliš schovývavý ke zlu a pro nás dnes až nepravděpodobně věřící rozumnému dobru, byl s nimi a na vlastní kůži snášel všechny svízele a nepohodlí života na mnoha střídavých štacích prakticky nepřetržitých bojů. Daleko od pohodlného, rozmarilého světa sídelního císařského Říma. Dej pozor, aby abys nescísařštěl abys nenačichl císařstvím. Stává se to. Zůstaň tedy prostým, dobrým, nelíčeným, důstojným, bohabojným, dobrotivým, přítelem práva, milujícím všechny své blízké a neoblomným v plnění svých povinností. Bojuj o to, abys zůstal takovým, jakým tě chtěla mít filozofie. Boj se Bohu a ujmej se lidí, Život je okamžik. Jediný plod pozemského žití je zbožná mysl a činnost pro obecné blaho. Hned ráno k sobě promlouvej takto. Setkám se s člověkem všetečným, nevděčným, domýšlivým, potutelným, závistivým a sobeckým. Všechny tyto vady vyplývají z jeho neznalosti dobra a zla. Já však jsem už dospěl k poznání, že dobro svou přirozeností je krásné a zlo, že je ošklivé. A že také přirozenost právě toho, kdo chybuje, je příbuzná s mou, nikoli snad účastí na téže krvi nebo rodu, nýbrž na témž rozumu a jeho božském podílu. Nemohu tedy od nikoho z nich utrpět škodu, neboť se od nikoho z nich nedám zlákat k ničemu ošklivému. Také se ovšem nemohu na svého příbuzného hněvat ani se s ním nepřátelit, neboť jsme stvořeni k součinnosti. Zrovna jako nohy, ruce, jako oční víčka a obě čelisti. Proti sobě pracovat by bylo proti přírodě. Pracujeme ovšem proti sobě, jestliže se hněváme druh na druha a navzájem se od sebe odvracíme. <tějí významení> Jak zkažený a ošemetný je člověk, který říká, umínil jsem si být k tobě upřímný. K čemu to, člověče? Takového úvodu není zapotřebí, však se to i hned prokáže. Na čele to musíš mít napsáno, z hlasu ti to musí zaznívat a z očí vyzařovat, aby to z nich oslovený přímo vyčetl jako z pohledu milujícího. Vůbec musí být upřímný a dobrý člověk takový, že každý, jakmile k němu přistoupí, to v tu chvíli chtějí nechtějí vycítí. Strojená upřímnost je zákeřná dýka. Nic není odpornější než vlčí přátelství. Toho se varuj ze všeho nejvíc. Kdo je upřímný a dobře smýšlí, tento má vypsáno v očích docela znatelně. jako skalní útes, o něž se láme vlna za vlnou, ale útes nepovoluje a bouře vod kolem usíná. Jaké neštěstí, že se mi tohle přihodilo. Neuvažuj takto, ale spíše si řekni, jaké štěstí, že nepodléhám zármutku, ačkoliv se mi to přihodilo a že se nedávám zdrtit přítomností, ani se neděsím budoucnosti. Neboť něco podobného by se mohlo přihodit každému, jenom by to ne každý dokázal snášet bez zármutku. Proč by tedy byla moje příhoda více neštěstím než štěstím? A proč nazýváš lidským neštěstím to, co není překážkou lidské přirozenosti? A zdá se ti překážkou lidské přirozenosti to, co není proti požadavku této přirozenosti? Nože, Znáš její požadavky? Brání ti snad ona příhoda v tom, abys byl spravedlivý, šlechetný, uměřený, rozumný, uvážlivý, bezelstný, skromný nebo svobodný, abys osvědčoval všechny ctnosti, jimiž lidská přirozenost naplňuje své určení? Na příště tedy nezapomínej se řídit při všem, co tě navádí k zármutku, touto zásadou. Tohle není neštěstí, ba naopak. Je to štěstí, že to snáším statečně. Je třeba mít na mysli nejen to, že se život Každým dnem krátí a že se jeho zbytek zmenšuje. Ale je zapotřebí se zamyslet i nad tím, že i kdyby byl člověk žil déle, je přece jen nejisté, zdali potom i nadále jeho rozum bude stačit na chápání všeho dění a na uvažování, které směřuje k poznání věcí božských i lidských. Neboť začne-li člověk na duchu trpět, pak sice ještě nepřestává jeho dýchání, trávení, vytváření představ, funkce jeho pudů a podobná činnost. Avšak už předtím v něm uhasí nás schopnost sebe sama ovládat. Každou povinnost si ve všech bodech uvědomovat. Všechny jevy náležitě rozbírat a dohloubky rozjímat. Zejména o tom, zdali snad už není na čase odejít ze světa. A o jiných podobných věcech, které vyžadují dokonale vytříbenou soudnost. Je třeba si tedy pospíšit, nejen proto, že jsme každou chvíli blíž k smrti, ale také proto, že schopnost sledovat a chápat všechno dění utuchá už dříve. Jestliže bohové rozhodli o mně a o tom, co se mi má přihodit, dobře rozhodli, protože si nelze jen tak snadno představit nerozhodného boha. Ostatně, z jakého důvodu by se byli odhodlali mě zlo způsobit? Co by byli tím získali, ať už sami nebo vesmír, o nějž především pečují? Jestli nerozhodli o mně zvlášť, Tedy jistě rozhodli o vesmírném celku. I musím tedy ochotně přijímat a rád snášet také to, co se mi děje jako přirozený důsledek onoho rozhodnutí. Nečiní-li však rozhodnutí vůbec o ničem, což je ovšem bezbožné pomyšlení, pak jim tedy ani neobětujme, ani se k ním nemodleme, ani nepřísahejme a nedělejme nic z toho, co všechno děláváme, když předpokládáme jejich přítomnost a jejich soužití s námi. Jestliže tedy o ničem, co se nás týká, bohové nerozhodují, pak je zajisté v mé moci rozhodovat o sobě sám a je mi dána i možnost uvažovat o tom, co mi prospívá. Každému pak prospívá to, co odpovídá jeho určení a jeho přirozenosti. A moje přirozenost je rozumná a společenská. Pro mne občana Antonina je obcí a vlastí Řím, pro mne Antonina člověka vesmír. Jenom to je tedy pro mne dobrem, co je těmto oběma obcím

A nejtrvalejším původním vkladem antického Říma do pokladnice světového myšlení byl nepochybně jeho dokonalý právní systém. Naproti tomu římský duch, orientovaný především na životní praxi, nevytvořil žádnou zcela původní filozofickou školu. Ve svých nejvlivnějších směrech. Totiž v epikurejství, vyznávajícím příklon ke smyslovému požitkářství, i ve střízlivě hrdém učení o důstojném přijímání osudu, tedy ve stoicismu, navazoval na podněty už dávno přítomné ve filozofii Starého Řecka a rozvíjel je. To platí také o filozofovi na trůně, císaři Marku Aureliovi, který je spolu s Epiktetem, o pouhou generaci starším, považován za nejvýznamnějšího představitele římské, takzvané pozdní stoji. Ta dvojice je velice příznačná i pro učení stojků o rovnosti lidí před soudnou stolicí vševládnoucího rozumu. Navazují tu přece na sebe otrok Epiktet a císař světovládné říše. Pozoruhodná na myšlenkách Marka Aurelia je i jejich blízkost některým postojům křesťanským. Jakožto císař sice považoval křesťany za sílu rozvratnou působící nejrůznější rozbroje, ale pěstování jejich soukromého kultu dovoloval. Na rozdíl od nového zákona, sice v jeho díle nenacházíme žádnou zmínku o posmrtném životě, ale nezávisle na křesťanství nicméně spolu s ním připouštěl aktivní boží roli ve světě a shodoval se i s Ježíšovou zásadou, že lidé, kteří chybují a křivdí druhým, to činí z nevědomosti, nikoli z beznadějné zkaženosti a že jsou tedy schopni obratu k dobru. Chybí v ně vlastně jenom evangelijní důraz na potřebu odpouštění. A tak není divu, že byl mnoha křesťany považován vedle Sokrata za jednoho ze dvou svatých pohanských časů a že ho s uznáním přijímali i někteří novověcí křesťanští autoři, jako třeba Blés Pascal. Oceňovalo se i to, že často šel mravním příkladem. Když byla například císařská pokladna vyčerpaná náklady na válku, sám prodal řadu vzácností ze svého osobního majetku a zásadně omezil zábavní atrakce bohatých římanů. Vozatajské závody i gladiátorské zápasy v cirku. Ázie, Evropa jsou jen koutky ve vesmíru. Všechen oceán je kapka ve vesmíru. Hora Atos je hroudou ve vesmíru. Všechna přítomnost je bodem ve věčnosti. Všechno to je malinké, měnlivé, pomíjivé. Všechno vyvěrá od tamtud, z onoho vševládného principu, ať už z jeho přímého popudu, nebo jako jeho důsledek. Tedy také lví stán a jed a všechny škodliviny, jako například trní a bláto, jsou jen průvodní jevy onoho vznešeného a krásného. Nepoddávej se tedy představě o jejich nepříslušnosti k oné bytosti, již se koříš, a raději se zamysli nad prazřídlem všech věcí. Neustále si představuj vesmír jako jednotnou živou bytost o jediné hmotné podstatě a jediné duši. A také to, jak všechno dospívá k jednomu vědomí o něm. Jak vesmír všechno uskutečňuje z jednoho popudu. Jak všechno je společnou příčinou všeho dění. A jaká je asi spojitost v osnově toho všeho. kdyby měl být živ tři tisíce let a třeba i desetkrát tolik, buď přesto pamětli v toho, že nikdo nestrácí jiný život než ten, který právě žije. A že nežije jiný život než ten, který ztrácí. Výjde tedy nejdelší život na stejno s tím nejkračším. Neboť přítomnost je pro všechny stejná. A ztracená nám nenáleží. A tak se jeví to, co ztrácíme jenom jako okamžik. Vždyť nikdo přece nemůže pozbít ani minulosti, ani budoucnosti, neboť jak by ho mohl kdo připravit o to, co nemá? Všechno, ať jakkoliv krásné, je krásné samo sebou a nic dál už nepotřebuje, protože chvála není jeho součástí. Chválou se tedy nestává nic ani lepším, ani horším. Toto tvrzení platí taky o věcech, kterým v širším smyslu říkáme krásné, jako například o výtvorech přírodních či uměleckých, co je totiž skutečně krásné. Čeho pak má ještě navíc zapotřebí? Právě tak ničeho, jako zákon, jako pravda, jako dobrá vůle, nebo mravnost. Která pak z těchto věcí se stává krásná chválou, nebo se hanou zhoršuje? Stává se snad smarkt horší než byl, nebyl-li chválen? A což zlato, slonovina, květina – nebo strom. Lidé si hledají místa, kam by se uchýlili. Venkov, přímoří, hory. Však také ty nezřídka zatoužíš po něčem takovém. Ale to všechno je svrchovaně spozdilé neboť v kteroukoliv chvíli se ti zachce, můžeš se přece uchýlit do sebe samého. A nikde nemá člověk klidnějšího ani nerušenějšího útulku než ve své vlastní duši. Zejména pak ten, kdo má v sobě takové hodnoty, že stačí do nich nahlédnout a i hned se ocitá v dokonalé pohodě. Tato pohoda pak podle mého soudu Není nic jiného než pocit mravní spořádanosti. A proto si neustále dopřávej tohoto útulku a zotavuj se. Krátké a prosté, ať jsou zásady, které ti jen zatanou na mysli, stačí, aby každé tvé roztrpčení spláchly a tebe provázely smířeného s tím, k čemu se vracíš. Načpak jsi vlastně roztrpčen snad na lidskou špatnost. Pak se tedy zamysli nad zásadou, že rozumné bytosti jsou zde kvůli sobě navzájem. Že snášenlivost je dílem spravedlnosti a že lidé chybují neúmyslně. A také nad tím, kolik už lidí navzájem z nepřátelených k sobě podezíravých a nenávistných se střetlo, kleslo v hrob a obrátilo se v prach. A už se konečně uklíní. Nebo tě snad roztrpčuje tvůj úděl ve vesmírném celku? Pak si v paměti obnov tuto dvojí možnost. Buď je prozřetelnost, nebo jen vír a tomu. A vzpomeň si na důkazy o tom, že vesmír je vlastně stát nebo tě stále ještě zneklidňují stavitvé tělesnosti. Pak se tedy rozpomeň, že myslící duch, jakmile se jednou uzavře v sebe a uvědomí si svou vlastní sílu, naprosto se už nesměšuje ani s mírnými, ani s prudkými vzruchy živočišné duše. A pak se rozpomeň na všechny zásady, které si kdy slyšel o bolesti a rozkoši a kterým si dal za pravdu. Nebo se snad budeš znepokojovat směšnou touhou po slávě? Pak si tedy všimni, jak rychle se na všechno zapomíná. Nahlédni do propasti času bez začátku a bez konce. Všimni si dutého zvuku pochvaly, vrtkavosti a nesoudnosti těch svých takzvaných velebitelů a těsného prostoru na nějž je omezena všechna sláva neboť celá země je bod a jak malinkým koutkem je místo tvého dočasného pobytu a jak málo je v něm těch, kteří tě budou zahrnovat chválou a jací asi to jsou lidé. Napříště se tedy nezapomínej uchylovat na tento svůj malý stateček a především se nerozptiluj a po ničem nepráhni. Nýbrž buď svobodný a dívej se na věci jako muž, jako člověk, jako občan, jako smrtelný tvor. Z těch pak zásad k nímž budeš přihlížet, měj zejména pohotově tyto dvě. Za prvé, že věci se nedotýkají duše, níbrž trvají mimo ní v nehybném klidu. A že každé tvé znepokojení vyvěrá jen z představy v tobě. Za druhé, že všechno to, co tu vidíš, se co nevidět přemění a pak už nebude. A kolik všelijakých přeměn si už sám zažil, to měj stále na mysli. Vesmír je přeměna. Život je představa. Po 19 rocích svého panování a v 59 letech svého životaběhu 17. března roku 180. císař Markus Aurelius zemřel. Pravděpodobně v některém z vojenských táborů poblíž Vídně. Bylo to léta pro celou jeho říši nepříliš šťastná. V různých částech Impéria vypukávaly boje s výbojnými kmeny, které se tlačily do střední Evropy a někdy pronikaly až do Itálie. Jeho legie byly decimovány nejen boji, ale i epidemii tzv. Antoninovského moru, který navíc po návratu z východních bojišť přenášely v masovém měřítku i na civilní obyvatelstvo. Zásoba peněz ve státní pokladně se povážlivě tenčila. Řím sám byl postižen zhoubnou povodní řeky Tibery, a ani to nebylo všechno. Na ničem z toho všeho ovšem on sám nenesl nejmenší vinu. Jen jedné povážlivé chyby se však přece jen dopustil. A tou byla vina jeho laskavá, bezmezně tolerantní povaha. Za nástupce totiž označil svého jediného, Bohužel však nezdárného syna Komóda. Jehož vláda už neměla pranic z ušlechtilých a spravedlivých způsobů Markova vladaření. Byl to poživačný, bezzásadový a krutý vládce. Jeden z těch nejhorších. Smrtí Marka Aurelia se tedy uzavírá éra čtyř takzvaných dobrých císařů a podle mínění většiny historiků nastává 300 leté období definitivního úpadku Římské říše. Naštěstí se Marcus Aurelius nemusel spoléhat na chváli svých současníků, ani na příznivá hodnocení budoucích historiků, o něž by ostatně v duchu své stoické životní filozofie ani nestál. Jeho jméno bude zachováno zřejmě už navždy v dějinách světové kultury. A to příznačně pro unikátní čin, který vůbec nebyl určen pro budoucnost ani pro veřejnost, ale jen a jen pro jeho vlastní osobní niternou potřebu. Císařovi naštěstí dochované hovory k sobě, které kdo si po Markově smrti sebral a nechal opisovat, Byly v mnoha dalších generacích považovány za jednu z vůbec nejlepších knih všech dob a dodnes jsou pravděpodobně nejčtenější knihou antického myšlenkového odkazu. Byly brány do rukou zejména v dobách podobných té Markově, zejména těmi vzdělanými čtenáři, kteří potřebovali stejně jako on účinnou posilu v úzkostech a tísních svého času. I když dnes už dávno víme, že říše rozumu, do níž nás Marcus Aurelius s takovým nadějným zaujetím uvádí, není jen božská, ale stejně tak dokáže být i ďábelská. V každém případě ovšem s povděkem přijímáme jeho přesvědčení, že přirozenost neznamená jenom si poživačně hovět ve sféře pudů a že existuje také i jakási uměřená a k harmonii nitra vedoucí přirozenost rozumu. A právě tu by náš dnešek možná potřeboval víc než cokoliv jiného. <tějí významení> jak zvráceně si lidé vedou. Ty, kteří žijí s námi a v této době, chválit nechtějí, ale sami si nad jiné cení chválu potomků, které nikdy ani neviděli, ani neuvidí. A to je bezmála totéž, jako kdyby se srmoutil pomyšlením, že ani tvoji předkové o tobě nevedli chvalořeči. Lidé, kdo, když prokáže někomu něco dobrého, je ochoten zaúčtovat mu i vděčnost. Jiný se k tomu sice neodhodlá, přece jen ho však v sobě pokládá za svého dlužníka a stále si uvědomuje a připomíná si, co udělal. Ale jiný zřejmě ani neví, co udělal. A tak se podobá révě, která vydá hrozny, a jakmile jednou vydala svůj plod, nic už více nepotřebuje. Právě jako kůň, když vykonal běh, jako pes, když vystopoval zvěř a jako včela, když vyrobila med. Moudrý člověk, jestliže vykonal dobrý čin, nerozkřikuje to. Nýbrž přechází k novému, jako se chystá réva znova vydat hrozny ve svůj čas. Je tedy žádoucí náležet k lidem, kteří dělají dobro, jak si nevědomky? Ano. Ale právě to je si třeba uvědomit. Je přece znakem společenského tvora vědět, že jedná ve společenském zájmu a zajisté i chtít, aby to také jeho druh věděl. Ano, je sice pravda, co říkáš, ale nesprávně si vykládáš, co jsem právě řekl. A proto budeš jeden z o něch, o kterých jsem se prvé zmínil, neboť také oni se dávají strhnout důvody zdánlivě pravdivými. Budeš-li však ochoten pochopit pravý smysl mých slov, buď si jist, že nezanedbáš ani jediný skutek obecně prospěšný. Věci kolem nás jako by byly zastřeny jakýmsi závojem. Takže je někteří filozofové a ne právě nevýznamní pokládají za naprosto nepochopitelné a dokonce sami stojkové za těžko pochopitelné. A každý náš soud je měnlivý, nebo je snad někde člověk, který by byl svůj soud nikdy nezměnil? A teď přihlédni k věcem samým kolem nás, jak jsou dočasné a nicotné, a jak jsou dostupné třeba i chlípníkům, nevěstkám nebo lupičům. A potom zkoumej mravy svých současníků. Jak těžko lze někdy snést i nejpříjemnějšího z nich. Nemluvě ani o tom, že kdo těžko snáší i sebe sama. Nevidím věru, co by bylo hodno nějaké zvláštní úcty nebo vůbec snahy v takovém soumraku akalu a v tak chvatném proudu bytí i času i pohybu všech věcí. Alexandr Makedonský a Gájus Cézar a Pompeius, čím jsou proti filozofům Diogénovi a Heraklejtovi a Sokratovi? Neboť tito dospěli k chápání věcí, jejich činné síly i hmotné podstaty a jejich rozum byl neoblomný. Když to tamti kolika starostmi se trudili, a čemu všemu otročili? O kurka je hořká, zahoti, v cestě je trní, vyhni se mu. Co pak to nestačí? Není přece třeba, abys k tomu dodával, proč jsou také tyhle věci na světě. Neboť opravdový znalec přírody by se ti vysmál, Jakoby se ti vysmál i tesař nebo švec, kdyby ses ošklíbal proto, že v jejich dílně vidíš odřezky zpracovaného dřeva nebo odřezky kůže. A přece ti to řemeslníci mají aspoň místo, kam takové věci odhodit. Naproti tomu vesmírná příroda nemá nic mimo sebe. Ale právě v tom záleží její podivuhodné umění, že omezena sama na sebe přeměňuje všechno, co v ní zdánlivě hyne, odumírá a není k potřebě ve svou vlastní podstatu. A že právě z toho vytváří věci nové, aby neměla zapotřebí ani látky odjinut, ani místa, kam by své odpadky odhazovala. Spokojuje se tedy svým Vlastním prostorem, svou vlastní hmotou a vlastním uměním. Měj na paměti, že vůdčí rozum kdykoliv se v sebe sama schoulí a spokojuje se s tím, že nečiní nic, co nechce stává se nepřemožitelným, i kdyby se stavěl na odpor bezrozumného důvodu. A co teprve, když soudí o něčem z důvodů rozumně uvážených? A proto duše, prostá všech náruživostí, je pevný hrad. Neboť člověk nemá trvalejší záštitu, k níž by se utíkal, aby byl nezdolný. Kdo to neví, je nevědomý, kdo to ví, ale neutíká se k ní, je nešťastný. Zabíjej tě, sápou na kusy a skledbami tě vyhánějí. Čím je tohle všechno zůstává přitom tvá duše čistá, rozumná, rozvážná a spravedlivá? Zrovna jako kdyby někdo přistoupil k líbezné křišťálové studánce a spílal jí. Ona však přesto nepřestává vydávat pitnou vodu. A i kdyby z do ní naházel bláto a třeba i hnůj, co nevidět, to rozpustí, odplaví a ani trochu se neskalí. Jak si tedy opatříš takový pramen živé vody, jestliže si v každé době zachováš svobodu myšlení a zároveň schovývavost, prostotu a skromnost?